Kdysi jsem udělal jedno video o pravidlech magických systémů. Probíral jsem v něm rozdíly mezi tvrdou a měkkou magií, kdy je dobrý využít jeden druh, kdy jiný a tak podobně. Ve zkratce jde o to, že tvrdý magický systémy mají rigidní pravidla, na základě kterých prostě fungují. Je to třeba systém Jutsu z Naruta nebo ohýbání elementů v Avatarovi Posledním vláci větru. Měkký magický systém pak máme třeba v Pánovi Prstenu, kde vůbec nevíme, čeho všeho by mohl být takový Gandalf schopen kdyby se začal vážně snažit. Hlavní pointa je, že oba tyhle systémy mají svoje silné stránky. Tvrdá magie vybízí k power scalingu a souboje by měly obecně dávat větší smysl. Navíc díky ní můžete mít v bojích či příběhu nějaký překvapivý zvraty, který logicky fungují, když se odhalí a dávají prostě obří smysl. Hádám, že třeba fakt, že Harry Potter je viteál, by vám mohl dát takovou jako představu o tom, jak to vlastně myslím. Přestože teda magie ve světě čarodějů od Rowlingový má k tvrdýmu systému mu relativně daleko. A proč o tomhle vůbec mluvím ve videu o superschopnostech? No protože superschopnosti jsou vlastně taky takovej magický systém, akorát totálně zmatený a právě kvůli tomu mě začíná trochu nudit. Na rozdíl od sponzora dnešního videa, kterým je firma Diagostini a ta vám tentokrát přináší tenhle absolutně epický model kita ze seriálu Night Rider. Tohle legendární auto s umělou inteligencí můžete mít doma v měřítku 1 k 8, což znamená, že bude neuvěřitelných 60 cm velký, neboli velký jako kráva. Karoserie modelu je samozřejmě kovová, světlomety i brzdná světla fungují interiér je extrémně detailní a navíc k tomu všemu dostanete i náramek, s jehož pomocí můžete model ovládat. A samozřejmě časopisy, kde se dozvíte, jak to všechno vlastně dá dohromady a pár cool informací jako bonus. Samozřejmě, že za předobědnávky můžete dostat i nějaký dárky, jako třeba spz cool vypadající powerbanku, další menší model kita a plagáty. Zaměřte teda na stránky Diagostiny pod tímhle videem a předobjednejte si váš model v odkazu Teď už ale zpátky k videu. Když se podívám na superhrdinský příběhy a porovnám je se vším ostatním, co obsahuje lidi se zvláštními schopnostmi, superhrdinové z toho vychází tak trochu špatně. Předem upozorňuji, že tohle je jenom můj názor, což znamená názor v první řadě dementa, který ale navíc má rád konzistentní souboje, magické triky, systémy, které dávají perfektní smysl, ale přesto vás překvapí a tak podobně. Speciálně v anime často vidíme silový systémy, který nám dávají vlastně v všechny tyhle momenty a zároveň umožňují postavám extrémní diverzitu v jejich schopnostech. Ve filmech oproti tomu vidíme spíš, když už teda vůbec nějaký, tak systémy, které jsou relativně rigidní. Jakože podívejte se na Jedi ze Star Wars. Ty mají prostě pár schopností, jako je Force Push, vyšší rychlost, Mind Trick a tak dál, ale každý jeden Jedi se může naučit víceméně to samý. Sitové pak mají svoje specialitky, jako třeba blesky, ale Zároveň disponují i takovým, řekněme, tradičním silovým základem. Hele, nebudeme tu popisovat celý power system Star Wars, jasný? Já uznávám, že kdybychom zabrousili i do knih, komiksů, videoher, nebo nedej bože, prostě legend, tak najdeme hromady nejrůznějších schopností. Ale dohromady, když zůstaneme u toho hlavního obsahu, aka filmu, tak je prostě jasný, že Spider-Man a Doctor Strange jsou, co se schopností týká, výrazně odlišnější než Qui-Gon Jin a Obi-Wan Kenobi, nebo třeba i qui -Gon Jin a Darth Sidious. Strange na první pohled dělá prostě něco úplně jiného než Peter a to je prostě super. Podle mě je to legitimně jeden z důvodů, proč komiksárny začaly být nějakých 10 let zpátky tak populární. Sledovat, jak spolu dvě postavy, které mají úplně odlišné schopnosti, je jednoduše zábava. Jakože už vizuálně je cool vidět, jak se třeba obří zelený týpek vrhá na člověka v mechanický zbroji, který umí střílet lasery a tak podobně. Nebo když severský bůh se vrhne na supersilného člověka s nezničitelným štítem, který navíc odráží zpátky energii. Rozdíly jsou viditelný na první pohled a mě jako diváka zajímá, jak tyhle superschopnosti budou spolu navzájem interagovat. Prostě cool shit. Když to porovnáte s filmy, kde máme nějaký systém schopností, kde se lidé mohou naučit víceméně to samý, tak tam prostě ty dovednosti speciální nejsou tak odlišitelný a zajímavý. Podívejte se na již zmíněný Star Wars, nebo třeba Harryho Pottera, který teda pro účel většiny soubojů doslova zredukoval magii na energetický zbraně, což mě dost irituje. Kurva, každý jeden souboj mohl vypadat jako Brumbal versus Voldemort a bylo by to absolutně epický. Na druhou stranu Sama Rowlingová nemá v knihách nějak vypimpenou akci, takže to není úplně chyba filmů, že 90% času po sobě čarodějové prostě střílí Expelliarmus, Avada Kedavra a Mdloby na tebe. Jenže když se podíváte do kniha anime, tak jasně vidíte, že jednoduchý silový systém nemusí ani náhodou znamenat, že lidi mají v podstatě stejné schopnosti. Sakra i ve filmech, už jsme to viděli třeba u Avatara posledního vládce větru. Tam máme prostě čtyři národy a každý jeden z nich ovládá jiný živel. To je asi nejzákladnější způsob, jak odlišit různý uživatele místní magie, ale pořád to prostě funguje kurva dobře. Ale to je jen špička ledovce. Když se podíváte na Naruta, tak tam máme typka, co soumí naklonovat, obří zbroje z duchovní energie, firebally, blesky, super sílu, běhání po zdech, ovládání brouků nebo psů. Prostě je tu ještě mnohem víc podivných schopností než v Marvelovkách. A tím chci jenom říct, že i když uznám, vám, že superschopnosti mohou být výrazně odlišné, což je pro zajímavé souboje určitě dobré, tak to rozhodně platí i pro tvrdý magický systémy. Nicméně je za to potřeba zaplatit jistou daň a kvůli ní tak nějak jako chápu, že ve filmech tyhle komplexní systémy z anime nebo knih úplně často nevídáme. Vysvětlit, jak je možný, že z jedné energie jde vytvořit blesky, oheň, energetickou zbroj nebo klony, zabere obvykle docela dlouhou dobu, kterou filmy pro Nemají. Sami se podívejte třeba na dietovo video o Ninu z Hunter X Hunter, to má přes 30 minut a stejně tam není úplně všechno, co by se k tomu tématu dalo říct. Tenhle argument sice vypadá na papíru absolutně skvěle, ale podle mě ve výsledku vlastně nedává tak úplně smysl. Jakože ano, pokud byste chtěli mít komplexní tvrdý magický systém nebo spíš power systém, protože superhrdinové samozřejmě všichni nemusí používat magii, tak nemusíte všechno vysvětlovat. Hned ne. Ve finále byste mohli ty věci postupně rozvíjet od nějakého základního infa v prvním filmu až po komplexnější záležitosti, na které by se dostalo prostě v dalších dílech nebo s dalšími hrdiny příběhu v takových spin nebo jak tomu říct. Chápu, že když jsme dřív byli vlastně rádi, že se studio dostane ke třetímu filmu se Spider-Manem nebo Bladem, tak se nedalo nic podobného moc dobře rozvinout, ale DC nebo MCU by už v průběhu všeho, co vyplodili, mohli v klidu mít

Tak tři hodiny informací o nějakým power systému v těch filmech a nikoho by to nesralo. Vlastně co hůř, my díky té nekonzistenci musíme neustále poznávat úplně nové systémy, schopnosti jako je čarodějnictví, další, jiný čarodějnictví, nakombinovaný potom ještě třeba s bojovým uměním, jsou mi skrulové, jsou mi kameny nekonečná a tak dále. Komplexní systém ve finále odbourá spoustu vysvětlování, protože tam aspoň zůstává jakýsi společný základ. Každopádně přesuňme se k tomu, co mám na těchto těch systémech o tolik radši než u superschopností a tím je, že tu existuje nějaký kurva limit. Zní to relativně jednoduše, ale v Harry Potterovi, který je upřímně podle mě tak super příklad právě proto, že to je stejně strašně nefunkční systém s tunou náhodných výjimek, ale prostě i tam existují pravidla ohledně toho, co jde a co ne. Například jsou tu Gumpovy zákony elementární transfigurace. Netuším, jak přesně je to přeložení do češtiny, ale na tom nezáleží. a ty říkají, že se ze vzduchu nedá vyčarovat jídlo nebo zvířata a další věci, o kterých přesně nevíme, ale na tom nezáleží. Taky víme, že peníze, nebo minimálně čarodějnické peníze, čili drahý kovy, se nedají tak jednoduše rozmnožit ani vyčarovat. A pak je tu samozřejmě fakt, že i přes veškerou snahu se v tomhle světě nedá tak úplně dosáhnout nesmrtelnosti. Můžete si rozdělit duši tím, že vytvoříte vitály a získat tak něco jako život voty navíc, i když samozřejmě za strašlivou cenu, nebo získat kámen mudrců a následně pít elixír života, který se tak nějak vytváří s jeho pomocí, ale to nezastaví vaše stárnutí. Jakože nezemřete na stáří, ale budete vypadat hrozně, chodit fakt pomalu a hádám, že jednoho dne prostě nedokážete vylíst z postele a dát si lektvar, takže ano, možná to bude trvat třeba 2000 let, ale prostě nebudete žít úplně na věky. Pak je tu pravidlo ohledně toho, že když někdo umře, není možný ho přivést zpátky, pokud se teda nestane duchem. Jo, a taky si můžete vytvořit takovou jeho demoverzi, když ho necháte kohokoliv, aby ho namaloval. Ale normálně naživu nikdo, kdo umřel, prostě už nebude a tečka. Pokud si teda neudělal vitál. Dobrý, prostě jsou tu nějaký způsoby, jak tyhle pravidla řekněme trochu obejít, ale nikdy skrz ně nemůžete prostě úplně proběhnout. Oproti tomu v Marvelu jde díky milionu nejrůznějších entit, který můžete požádat o pomoc, dimenzí, cestování časem a tak dál, udělat vlastně cokoliv. No a stejně jakou postav podle mě platí, že co je dělá zajímavý jsou jich slabosti, tak i u všech magických systémů a superschopností platí více méně to samý. Díky všem těm věcem, který jsem před chvilkou vyjmenoval a který teď máme ve filmech i v komiksech, to vlastně znamená, že možný je tu doslova všechno. Navíc superhrdinové občas musí bojovat proti nejrůznějším extrémně mocným entitám, jako jsou třeba Celestialové nebo Eternity a tak dál, což vede k dalším, no řekněme podivnostem. Jakože já třeba tak nějak chápu, že Batman si dokáže vytvořit zbroj a vymyslet, jak porazit Supermana, už mu toho trochu uniká, jak se vyrovná jeho rychlosti a nejspíš mi to nikdo nikdy nevysvětlí, protože Batmanovo tělo by se doslova roztrhalo na kousky, kdyby s ním ta zbroj hejbala tak rychle, aby držel krok se Supermanem, ale dejme tomu. Jenže jak dokáže kapitán Amerika přežít údery Thanose, který z Ironmana doslova strhávají kusy zbroje a skoro skolí i Thora, to už mi prostě nikdo nevysvětlí. Hrdinové jako Vanda nebo Doctor Strange by i po úderu někoho jako je Spider-Man měli být prostě okamžitě knockoutovaný, protože nemají zvýšenou odolnost. Ale samozřejmě, že příběhy musí být dramatický a tak jedna rána od sebe silnějšího oponenta prostě nikdy nikoho nemůže složit. Oproti tomu v anime jako je Naruto nebo Hunter x Hunter máme obvykle jasně ukázaný, jak místní systém dokáže vlastně všem docela podobným způsobem vylepšit odolnost a další základní staty. Takže i když je někdo mocný primárně díky užívání nějaký specifický schopnosti, tak stejně jasně víme, že je i trochu silnější, rychlejší, odolnější a tak dále. Takže všechny souboje dávají prostě větší smysl a díky tomu jsou pro mě i tak nějak napínavější, protože vím, že autor má prostě nastavený aspoň v hlavě nějaký pravidla, kterých se drží a nevytáhne si jen tak z prdele úplnou sračku. Aspoň většinou. Já chápu, že ve všech zmíněných anime jsou i nějaké, řekněme, horší momenty, které tohle tvrzení popírají, ale prostě každý den není posvícení. Nevím, co vám k tomu víc říct. Další problém superschopností jsou tuny power -upů. A tenhle problém se reálně týká prakticky všech seriálů, filmů, komiksů i mangy, kde superschopnosti jsou. Abych to trochu upřesnil, já mezi power -upy tady řadím doslova všechno, co by mohlo zvýšit superhrdinům schopnosti po nějakou dobu, ale vlastně na pořád. To teda znamená vlastně magii, technologie, vesmírnou sílu, prostě cokoliv, co se dá nějak získat. Pěkný příklad tohohle by byl třeba Spider-Man. Ve filmech mu Tony Stark prakticky okamžitě vytvořil robotický oblek, což je extrémně cool. V komiksech ho ale obvykle nemá, protože pak prostě není tak unikátní, jako že Spider-Man s robooblekem je prostě Iron Man plus Spider-Man smíchaný dohromady a zároveň mu tím trošku ubývá taková ta běžná lidskost, která je ve Spider-Man komiksech extrémně důležitá, takže klesá ochota čtenářů s ním tak moc soucítit. Kdybychom se na to ale podívali jako z logického hlediska, kde žijeme v New Yorku, na který útočí superparouši, tak plus minus obden, tak by sakra každý superhrdina měl mít aspoň nějaký gadgety od Starka, Reeda Richardse, Batman Kurva kurva kohokoliv, kdo má prachy a mozek, aby dal něco podobného dohromady. Taky by se asi každý měl pokusit aspoň lehce naučit kouzlit, třeba od doktora Strange, protože i ten posraný základní portál je kurva přesílená hovadina. Problém tu není v tom, že by superhrdinové nedostávali power -upy. Vlastně právě naopak, snad na konci každého většího eventu je dostanou, ať už jsou to zbroje od Tonyho Starka, který můžou být třeba i celý z Uru, nebo třeba Unipa Power, která posedne Spidermana, nebo tuny dalších hovadin. Ale tyhle power-upy vždycky nějak záhadně zmizí hned po daném eventu, aby naši hrdinové nebyli takhle silní a mohli potom zase bojovat úplně s náhodnými týpky, co prostě přijdou do New Yorku. A tyhle z ty extrémně krátkodobý boosty síly jsou pro mě dost frustrující, protože pak přijde další event a opět čekáme, jako kdo vymyslí píčovinu, aby všichni mohli na konci bojovat proti něčemu, co by běžně neměli šanci porazit. Oproti tomu, když sleduju něco, kde je od začátku jasný systém zvláštních schopností, tak tam je obvykle růst postavy, se kterým rostou i její schopnosti. Množství tréninku přímo určuje sílu ninjů nebo hunterů z Hunter x Hunter a hádámi čarodějů v Harry Potterovi nebo Jediů ve Star Wars, i když v obou posledně zmíněných sériích není na trénink a znalosti daný důraz, který by si podle mě zasloužili, ale nevadí lepší něco než nic. Dohromady jsou to teda jasnější limitace, vyšší konzistence, konzistentní posun díky tréninku dovedností, zábavné zvraty a uvažování v nějakém autorem určeném limitu, který pro mě dělá power systémy zajímavější na sledování než prostě super schopnosti. Sakra, ne náhodou se říká, že limitace posunují kreativitu. A připadá mi, že u super schopností, kde si kdokoliv může vymyslet cokoliv, to platí trojnásobně. V Marvelu máme desítky různých spider lidí, z nich je půlka dost zaměnitelná, zatímco v Hunter x Hunter se neustále objevují úplně nový koncepty. Neříkám, že mi připadají všechny superhrdinský světy špatný a nudný a už je nikdy nechci vidět, jenom mám prostě malou preferenci pro pevnost vnědaný systém, který si neustále nevytahuje věci z prdele. Asi proto mám tak rád fantazy, kde se tyhle systémy vyskytují docela dost často, i anime, kde se rovněž prostě objevují pořád. No a to by bylo asi všechno k dnešnímu videu. Nezapomeňte na kita od firmy Diagostiny v popisku tohoto videa. Samozřejmě můžete dát like nebo dislike na tohle video, odebírat můj kanál, případně se podívat dál do popisku, kde jsou další věci. Díky moc vám všem za sledování, mějte se, přidejte se na Hero, Hero a někdy příště.